Krucinál! Zabili Kennyho! Ty parchanti! Vypadáš jako buzík. Sklapni, Kyle. A co to má jako bejt? Jsem střapatej Andy. A proč se zvohák jako střapatej Andy, ty vole? Andy jde za střapatou N a říkala, že takhle určitě vyhrajeme cenu. To těžko. V tomhle nádherném modelu první cenu vyhraju já. Andy říkala, že první cena jsou 2 tuny bonbonů. Jú, dobrý. Ahoj. Cartman, co to máš na sobě? Jdu za Adolfa Hitlera. Sieg Heil, Sieg Heil. A kde jsi to vzal? Mušila to máma, dobrý, ne? No, pěkně hnusný. A za co jdeš ty, Stene? Za teplouše? Ne, jsem střapatej Andy, bořte. Jo, vypadáš tak hebce. Buzík. Já ti nakopu prdel. A hele, růžovej pežot je nasranej. A hele, Kenny není mrtvej. Zapomněl ses převlíct, Kenny. Rychle, máme zpoždění. Já, jako vždycky, ty megero hnusná. Co jsi to říkal? Řekl jsem, že mi od šéfa chutná. Jo, to mě taky. V polední přestávce se převlíknu. Pořád ještě můžu vyhrát. Ty, Kenny, nebudeš jíst ten puding? Ne, Eriku, klidně si ho vem, jestli chceš. No tak díky, Kenny, to seš hodnej. Ty nemáš hlad, Kenny? Ještě se ani nepohnul, ani nemluví. Ahoj, kluci. Čau, šéfe. Co tu děláš v tomhle příšerném kostýmu? Jím Kennyho puding. Dobrý den, děti. O, ten Elvis se vám povedl. Elvis? Já jsem Evil Kenny, proč bych se měl oblíkat jako Elvis? Tak co říkáte? Ty vole. Co to je? Jsem sluneční soustava a celý to normálně funguje. Ty tuny bonbonu mám v kapse. Cenu za nejlepší kostým dostane... Wendy za svou roztomilou čubičku. Co? Vždyť vypadá jako všichni ostatní. Kde je kurva Kyle? Nebudem na něj čekat celou noc. Určitě vykoleduju, víc než ty. Co kecáš? V koledování jsem mistr. Ne, ne, jsi mistr v kecání, to je rozdíl. Hele, já aspoň nevypadám jako pipi punčochata. Dobře, ale moje máma není na obálce jako štětka. Kurva drát, moje máma není na obálce jako štětka. Ahoj. Ahoj, to je dost. Mrknem se, jestli máme všechno. Baterku? Jo. Plastový dýně? Jo. Strašítko? Co to je? To je na lidi, co ti dají granulky nebo tak. Jo, granulky mě serou. Čau, Kenny. Fuj. Ty smrdíš, Kenny. Ty se ještě nepřevlík. Škoda, že chlastání whisky není placená práce, jinak by byl Kennyho fotr milionář. Řekl jsem, že by byl tvůj fotr milionář. Kenny, jste chudáci. Kenny, chudá.